Já se vyhrál 12 stovek a chová se jako Rothschild. Jako tady mám vložky, já zdraví, tampony, pane, všechno možný. V případě, že bych měl návštěvu, já mám úplně všechno doma. Stejně jako mám hrozně moc lahví alkoholu doma, i přesto, že sám nepiju. Dneska se Gambí, dneska se Gambí, mám všechno, dneska se Gambí. Kurva, dneska okay. Se Gambí. Dneska se Gambí. Dneska se Gambí.